první zápas proti Lotyšskám. Jsou tu psaný jako nejslabší tým, ale na to se vůbec nechceme dívat, chceme do každého zápasu jít naplno a výhra 5-1 nad něma nám určitě zvedla sebevědomí. To je asi naše hra, my vždycky máme strašně moc šancí a bohužel nedáváme góly, no už jsme po první třetině mohli být aspoň 5-0. Byly hodně u brány, byly 4 hráčky před bránou a tam je to těžké se prosadit a musíme hodně střílet a to bohužel no, nám tam nepadalo od začátku. Jakože jsme se těšili, už to byla taky dlouhá příprava, už jsme se těšili na ty zápasy a na ten pocit za sebe na mistrovství a chceme tady vyhrát. Role favorita, no nechceme to mít dost tak v hlavě, ale určitě chceme tady vyhrát a víme, že na všechny soupeře máme a můžeme porazit. Nervozita je, protože hrajeme tady proti soupeřům, který bychom měli vlastně porazit a my víme, že my musíme dávat góly a my musíme tvořit hru, tak je to trošku jako tlákno na nás. Tak výsledek je 5-1, tak to je super, ale jako hra samozřejmě jsme čekali, že soupeř bude bránit, snažit se o rychlé breaky, což se nám potvrdilo. Bohužel se nám nepodařilo zvýšit na 3-0, naopak jsme dostali na 2-1, čímž se holky znervóznily. Byla to škoda, ale vstup byl dobrý. 5-1 je výborný výsledek. Jak jsme čekali, jo, že budou samozřejmě bránit, hrát na ty breaky rychlý. Hráli dobře organizovaně zezadu. My jsme naopak, jako naše nervozita jim to k tomu pomohla. My jsme byli dlouho nervózní, netrefovali jsme branku. Nakonec nás uklidnil až gól na 3-1 a pak už vlastně tam byl velký rozdíl, až od toho stavu 3-1. Holky hrály tu přesilovku dobře, ale museli jsme trošku změnit styl té přesilovky, protože soupeř se vytahoval až na modrou čáru. Jo, tak jsme to museli hrát zezadu, na to jsme museli holky upozornit a od té doby, co jsem to řekl, tak ty přesilovky vypadaly hodně dobře. Ta první lajna, to je asi nejlepší lajna v téhle soutěži. Ty ostatní jsou taky hodně dobrý, ale potřebují se uklidnit. Jo? Ty byly takový nervóznější, na nich je vidět ta větší nervozita. Doufám, že holky se uklidnily, přece jenom ten první zápas je takový nejtěžší a jiný to bude, možná, že ty francouzky asi budou víc využívat přesilových her a snažit se víc útočit, ale myslím si, že bychom je neměli k tomu pustit.